Pozvání do show Jana Krause jsem přijal proto, protože si myslím, že to snad bude příležitost vysvětlit, co to vlastně trénink zvířat je, že je to rozhovor a ne drezura, že je to způsob, jak komunikujete s tím zvířetem. Tak protože jsem před chvílí v zákulisí slyšel, jak se ty otázky připravuje, tak trošku ano. Pravděpodobně neměl. Napůl se těším, napůl jsem nervózní.